Stejný počet 33 bodů získali dnešní soupeři, kteří bojují o umístění mezi nejlepší šestkou. V posledním vzájemném duelu se z výhry 4-0 radovali hráči Sigmy. Skóre zápasu se poprvé měnilo v 8. minutě. Po centru Fulneka hlavičkoval Yusuf. S jeho pokusem na přední tyč si Macík poradil, rozvlnit síť se následně podařilo Tomáši Ladrovi. 1-0. Blízko vyrovnání byli Hanáci o 5 minut později. Gól na kopačce měl Jan Vodháněl, který se po přihrávce od Zorvana dostal až k Mikulcovi. Ten ale zvládl jeho střelu vyrazit nohou kus od tyče. Jen chvíli se příznivci Sigmy mohli radovat z vyrovnání na 1-1 v 19. minutě. Po zisku míče našel Vodháněl před bránou Lukáše Juliše. Jeho gól kvůli offsideu platit nemohl. Pozornost olomouckého brankáře vyzkoušel ve 27. minutě Vasil Kušej, když si pohrál s bránícím Vraštilem a levačkou vypálil. Běžela 40. minuta a ke střele z vápna se po přihrávce od Juliše dostal Jan Fortelný. Úspěšný zákrok si připsal Petr Mikulec. Druhou branku v utkání mohl ve 42. minutě přidat Tomáš Ladra. Navedl si míč do středu hřiště a spoza šestnáctky vystřelil. Balon tentokrát skončil jen kus od pravé tyče. Stejný hráč se Matouše Macíka snažil překonat i ve druhé minutě nastavení. Ten jeho ránu z úhlu dokázal vyrazit. 6 minut po změně stran poslal Karafiáta k zemi, ve středu hřiště Vodháněl. Rozhodčí Volek mu za to udělil už druhou žlutou kartu v zápase a Sigma tak musela dohrávat v 10. V 57. minutě fauloval Sakala ve vápně Singhateha. Rozhodčí mu udělil žlutou kartu a následoval pokutový kop pro hostující tým. Míč si na penaltový puntík připravil Lukáš Juliš. Směr jeho střely brankář Mikulec vystihl, ale gólu zabránit nedokázal. Pořádně živo bylo před olomouckou brankou po hodině hry. Ladrův pokus na brankové čáře odvracel Beneš. Rozhodčí pak ale musel ještě řešit faul Macíka na Suchého a následovala další penalta. Vrátit středočechům vedení mohl Tomáš Ladra, když dostal možnost zahrávat pokutový kop. Macík svůj faul ale odčinil, když záměr střelce vystihl a změnu skóre nedopustil. V 76. minutě našel Ladra na hranici vápna Solomona Johna. Ten i přes obranu dostal balon za Macíkova záda a navrácení vedení svému týmu náležitě oslavil. O 11 minut později prověřil gymnastickou připravenost gólmana Hanáků právě vystřídaný Patrik Žitný střelou na bližší tyč. Ve 4. minutě nastavení zachránil domácím 3 body svým zákrokem Mikulec, když v rukavicích skrotil hlavičku Víta Beneše. V samotném závěru duelu se síly na hřišti vyrovnaly. A to poté, co si rozhodčí prohlédl záběry faulu Žitného na Singhateha a udělil mu červenou kartu. Sigma tak poprvé od dubna roku 2016 v Lokotrans aréně